rodiček měli v Teplicích takový menší textilní obchod, čili byli živnostníky. Byla to rodina židovská, jako uvědoměli židovská, jak z hlediska takových těch sympatí k sionistickému hnutí, tak taky věřící, rodina věřící, ovšem neortodoxní, ale dodržovali si u nás doma všechny ty základní předpisy náboženství, včetně těch předpisů o košer jídla, košer přípravy jídla, návštěvy modliteben a tak dále. Já jsem byl tenkrát, byl jsem tak vychován a taky jsem to přijal bez nějakého odporu, skutečně s náboženským cítěním hlubokým. Já jsem každý den jsem pokládal ty tfilin, ty modlitební řemeny a pochopitelně, že pro mě něco jiného než košer to neexistovalo. A víte, to bylo u nás, to bylo tak v naší rodině. Můj tatínek, ten právě pocházel z takové skutečně důsledně věřící rodiny. Ale říká mě takové přitom ale rodiny ne tak, já nevím, jak ortodoxní, že museli pejsy a všechno možné, a že třeba nesměli podat ruku ženě jiný a tak dále, tak takový, taky ne, ale skutečně ty, takový ty základní náboženské předpisy. A maminka, ta pocházela z rodiny, která žila, když maminka ještě byla taky malá, žila na malé české vesnici. No tak tam to bylo trochu jiný samozřejmě. Tam se takovým způsobem, ty se cítili židmi, ale ty jako víceméně o velkých svátcích tak šli do města, taky do synagogy a tak dále, ale jinak se takto důsledně se to nedodržovalo. Ani to třeba z hlediska toho kašrutu, toho stravování košer. No, maminka, ta se samozřejmě, když se seznámila s tatínkem, tak se tomu plně přizpůsobila. Ale ty ostatní ne. A já si pamatuju jako malé dítě, to mi mohlo být takových 5 let, určitě jsem ještě nechodil do školy, tak jsem jednou byl s tou babičkou, jsem byl na návštěvě s tou babičkou, jako z té maminčiny strany. Jsem byl na návštěvě u jedné příbuzny, myslím, že to byla sestřenice ty babičky, která taky celkem tyto věci takhle stembrala. My jsme tam dostali jsme takové pohoštění, čaj nebo kávu a k tomu veku chlebíčky s nějakou pomazánkou. A ta pomazánka mi ohromně chutnala, byla velice dobrá, ty babičce taky. A ona se ptala, a to byla chyba se za mé přítomnosti, se ptala ty příbuzny na recept ty pomazánky. No a teď konci ta sestřenice ty babičky, čili vlastně moje prateta, tak ta jí říkala ten recept a že tam byla taky šunka. A víte, to bylo tak, že najednou se mi to zapříčilo v krku a já jsem nemohl pokračovat vlastně. Víte, to je ta výchova, je to něco, co skutečně strašným způsobem jako ovlivňuje celý způsob myšlení a reakci člověka.